Martine, po utkání vyhráli jsme 4-1. Jak bys hodnotil dnešní utkání, hlavně ten začátek? No, jak bych ho zhodnotil, tak samozřejmě kladně, protože jsme vyhráli 4-1. Co se týče toho začátku, tak bylo to, dá se říct, opatrný z obou dvou stran. Dostali jsme gól po hrubé chybě, ale jak to Kuba Milotinský vymetl zase gólem sezóny, tak jsme dostali křídla a už jsem věřil, že to otočíme a že vyhrajeme. Takže soupeř byl kvalitní, výhra 4-1, takže super. Jak jsi viděl ten první gól z tribuny, to vypadalo takový docela nešťastně, jako kdyby se ta obrana nebyla schopna domluvit s brankařem? No, tam si myslím, že by to nebylo domluvit s brankařem, tam bych se ho zastal, tam si myslím, že tam bohužel vina padá na stopera, který dával hlavou dom, malou dom a prostě bylo to slabý a útočník doklepil do branky, takže tady golmanova chyba, o tom se nebudeme bavit, ale i stoper to vzal na sebe, má raší ruky, takže tam není co řešit, takže na zaplať pámu jsme to otočili. Myslíš si, že startérem toho nakopnutí té líšně byl právě ten gol toho Jakuba, nebo jste se nějak sformulovali, přečetli hráče líp a pak už prostě jste viděli, jak na něho? Já si myslím, že do toho gólu to bylo hodně vyrovnaný, že ani nějak extra převahu jsme neměli. Tady v té soutěži prostě, když prohráváte 1-0, tak je to vždycky těžký otočit, tak jak Kuba to trefil krásně, tak v čem se nám ulevilo a my jsme věděli, že dneska, jak jsme byli poskládaní, že jsme lepší mančaft jako oni, takže měli jsme ještě 70 minut na to dát další góla a jak jsme ho dali, tak už jsme věděli, že pokud nebudeme zase chybovat vzadu a spolehneme se na útočnou fázi, kde jsme to měli dneska jako dobře poskládaný, Ríša nám pomohl, i kluci z Brna, tak jo, ten gól byl takovej, si myslím, zlomovej toho, že jsme za tím vítězstvím šli. Ještě jednou děkuju a gratuluju k dnešnímu vítězství. Jo, děkujeme.